Facha, minomety! Kříte se! Minomety, kříte se! Minomety si dali pauzu, tak to omrkněte, Johnsone. Rozumím. Dostali ho. Sakra. Minomety si dali pauzu, tak to omrkněte, Johnsone. Máme společnost! Z východu jede tank! Za tebou! To je Tiger! Martin, v postele je pancéřovka! Běžte pro ní! Se mnou zpátky do kostela! Ostatní drží pozice! Easy, Franklina! Držte kostela! Všichni ostatní za mnou! Ustupují! Vytlačíme je! Spalte! Dobrá trefa, Martine.
jihu jsme objevili nepřátelské minovače. Měli bychom je zlikvidovat. Výborně, pane. Chlapi, připravte si všechny granáty, co ještě zbyly. Sdílejte je v nejnutnějším případě a šerpěte munici. Nechte se kvíšet, ty zasraný minovače. Zakleknout! Tady, Martine, nastupte si! No, kapitáne, pokud se v tomhle vraku náhodou dostaneme až k našemu praporu, co jim máme vyřídit? Tohle dejte přímo majoru Shepardovi. Řekněte mu, že rota Baker má město pod kontrolou, ale že ho dlouho neudržíme, pokud nedorazí posily. Je to jasné, seržante? No jistě, pane, vsaďte se. Máme projet nepřátelským územím ve staré francouzské popelnici. Co nám na to auto nakreslí terč? Jinou možnost nemáme, seržante. Takže pokud nemáte lepší nápad nebo funkční vysílačku, proveďte rozkaz. Hodně štěstí. Pane bože, tohle nemůže vyjít. Je to jen 6 mil, vojine. Tak držte hubu a dělejte svou práci. Pokud vám teda nenarostla křídla a nechystáte se tam doletět.